Dalšího, a už tam ale nechoď. Tak ale mami, oni nás vždycky zastaví fotku. Jestli nám vždycky něco dají. Chci mu projít, nějak zastavit. Jsi připravený. Tak pak někomu jeden dej. Ty jsi to taky dostal. Ne, mami, já a taky si nechci. Mami, můžu jednu dát svý emše. Leckovýho návazku. Krásné dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, vítám vás na náměstí Míru na hlavním pořadu 19. ročníku folklorního festivalu Mělnický Vrkoč. Přivítala nás znělka našeho pořadu, píseň Mělníku je cesta dlouhá. A já jsem rád, že ať jste měli cestu krátkou nebo dlouhou, že jste k nám vážili a že jste se rozhodli strávit dnešní pěkné odpoledne právě s námi tady na Mělníku. Věřím, že program je bohatý, hosté jsou různorodí a že si celý ten pořád krásně užijete. No a hned na začátek se představí domácí folklorní soubor Jarošovci a aby to mělo nějakou tu štábní kulturu a úroveň, tak začneme tancem trošku vznešenějším, který budou mazury. Thank you.
domácí folklorní soubor Jarošovci a trošku taková honosnější záležitost tanec jménem Mazury. Ale folklor to není jenom honosná záležitost, není to jenom vážná věc, ale je to taky zábava. A o tom vás přesvědčí dětský folklorní soubor Jarošáček. Folklorní soubor Jarošáček z Mělníka, jak vidíte, tak tančí se o všem možném. Tady třeba o typickém českém jméně, jako je Kateřina. Ke Kateřině se říká třeba na svatou Kateřinu, schováme se pod peřinu, protože svátek slaví v listopadu. To dneska rozhodně není případ, protože počasí nám přeje, ale naštěstí sprchu.